Time. Dobrý den, dámy a pánové. Věděli jste, že před pár dny zveřejnili američtí vědci kompletní genovou sekvenci kávovníku arabika? Víte, proč je to důležité? Kávový trh za poslední dobu utrpěl mnoho těžkých ran způsobených klimatickými změnami, kdy za důsledek toho měli menší sklizně, horší kvalitu kávy, a díky tady tomu objevu budeme moci mít hybridní odrůdy šité na míru danému teoáru, které budou přizpůsobené vlastně místním podmínkám, uspůsobené vlastně plísním a škůdcům v daném teoáru. Jedním z takových hybridů je i moje dnešní káva, kterou jsem si vybrala pro tuhle soutěž. Je to odrůda Obata a ráda vám o ní řeknu víc, ale teď jdu připravit kšoty na svůj signature drink, který potřebuji schladit. Děkuji. Nejdřív si odemelu mlýnek. Používám OCD a pak press pro konzistenci, tempování. Odrůda Obata byla vypěstěná v brazilských laboratořích v roce 2000. Je to kombinace odrůdy červený katuí a katimor, takže obsahuje i malé množství robusty a díky tomu je odolnější vůči kávovníkové rzi. Moje Obata je vypěstovaná v Brazílii na farmě Novocana. Nad mořem je více 1200 až 1300 metrů nad mořem, která patří Joe Hamiltonovi a jeho bratru Ivanovi. Jao skladil moji kávu na konci tohoto roku, na konci letošní sklizně v srpnu. A pracoval jí suchou metodou. Káva se sušila po dobu 20 dní. The people follow the sign.
Zabírvaný na etapy. Enjoy. Připravím vám, ne, řeknu vám, jaký mám deskriptory u espressa. Vlivem naturální zpracování má v aromatice rumový perníček, květiny, žluté ovoce v chuti, potom tam máme čokoládu a ořechy. Střední tělo, já jsem použila trochu vyšší poměr extrakce 19,5 gramů na 41 gramů nápoje, abych pomohla zvýšit to tělo a teď se omlouvám, připravím kapučína snad v plném počtu. Is young, she missed his speech, she drops those pennies to her knees, walking on my happy home, she won't give up until I'm gone, I think I'm cursed, I had him first, Adeline had mercy, today you won't break my heart, take this mind, don't hurt me, steal my money, steal my car, don't take my man, don't take my man, said, don't take my man. Je z Brazílie a má trochu nižší hustotu zrn, proto jsme zvolili trochu delší pražící a jemnější profil. Pražili jsme kávu komplet 12 minut, 23% development po prvním kreku. Abych zachovala stejnou filozofii u mléka i u kávy, použila jsem mléko. Použila jsem mléko z ekofarmy Svatý Vavřinec, kdy rodina Šmakalů, stejně jako rodina Hamiltonů, má podobnou filozofii a podobnou cestu, kdy se zabývali pěstováním nebo
velkým množstvím mléka a potom se rozhodli změnit filozofii a snažili se pracovat s výběravým produktem. U mého kapučína o objemu 150 ml můžeme cítit v chuti vanilkový milkshake, lískové ořechy a krásnou sametovou texturu. Jako velmi konzervativní a nudná káva a já se svým signature drinkem budu snažit vám ukázat, že to tak není, protože Brazílie je svými kávovými regiony větší než všechny země Střední Ameriky. Používám 120 rozmixovaných višní přecezených, domácí mandlové mléko, které jsem přesadila přes kovový filtr Chemexu. Vanilkový syrup, taky domácí, jeho přesně 60 ml. Pro zvýraznění chuti přidávám 20 ml cold brew z Obaty. Tomu přidám svoje počáteční 4 šoty espresso. Přidám pár kostek ledu. To celé rozmixuju. Na povrch je směs 63% ekvádorské čokolády smíchané s liofilizovanými višněmi, která krásně podtrhne celý můj signature drink. Dangerous.
chuti pak ucítíte marcipán, švarcvalský dort, višně v čokoládě. Omlouvám se. Enjoy time.